pokud si ji rozhodneš přijmout. Zajímalo by mě. Rozhodl ses někdy ji nepřijmout? Konec, kterého ses vždy bál, se blíží. A s***ky budou na tvých rukách. Dopad všech vašich dobrých úmyslů. Co tady děláte tady? Nemáte co dělat, musíte jít hned pryč. Já chci před filmem na záchod, nenuďte mě přijít přes vás. Ale tohle jsou pánský záchody. Cože? Omlouvám se, bez brýlí jsem slepá jako myš. Vy jste ten pán, co byl u nás v mrakodrapu, vy jste tam... Zpívá Mamma Mio, ano, a taky jsem byl kvůli tomu ve vězení. Takže prosím vás, teďka rychle odejděte, než se někdo přijde a uvidí... Get down with the victim. We both know you need them. You're stuck in the middle. You can't fight the friction. So. Ray Breslin je neustále na útěku. Živí se totiž testováním nedostatků zabezpečovacích systémů ve věznicích. Uplynulo už několik let, kdy se stal obětí zrady a musel sáhnout až na dno svých sil, aby unikl z nechvalně známé prosklené hrobky. Po tomto úspěchu mu prestiž ještě stoupla, získal množství nových zakázek a nyní čelí nové velké výzvě. Jeden z členů jeho týmu zmizí a ocitne se v tajném technologickém zařízení s příznačným názvem Hades. Tajemná organizace v něm vězní unesené osoby, které disponují důležitými informacemi nevyčíslitelné hodnoty. Bohatí obchodníci, tajní agenti, politici i mezinárodně hledaní zločinci. Nikomu z nich se zatím nepodařilo dostat se ven. Jediná cesta pro Raye Breslina tak znovu vede směrem dovnitř. The largest civil unrest. 3 minutes. Open the vault now! Oh, that's real nice. You don't want it? No, I really do. Hit the ground now! I need to make a call. Hello. How can I help? Krása 13-patrového hotelu Artemis už dávno pominula, ale jeho zdi ukrývají to nejmodernější zdravotnické zařízení, které financuje obávaný gangster Wolfking. Je určené výhradně pro bohatou klientelu podsvětí. Dobře utajené nemocnici vládne už 22 let tvrdou rukou manažerka Jean Thomasová, přezdívaná sestra. Vzhledem k tomu, že jejími hosty jsou zločinci nejtěžšího kalibru, její pravidla jsou jednoduchá. Neurážet personál, žádné zbraně a zákaz zabíjet ostatní pacienty. Když se na urgentním příjmu objeví bankovní lupič Sherman se svým těžce zraněným bratrem, sestra netuší, že právě ubytovala hodně velký problém. Bratři u sebe po nepovedené loupeži totiž mají zdánlivě nezajímavý předmět, ten však má hodnotu 18 milionů dolarů, což je pro zločineckou elitu příliš mnoho důvodů, proč se vykašlat na pravidla. A navíc ta drobnost patří samotnému Wolfkingovi. Dnes v noci bude v Artemis pořádně rušno. Okay, this is a real problem. It's here. Open the gate! That's against the rules. Rules? Without the rule breakers, honey, where would you be? You got like a plan. You're my brother. I love you. 3D printing complete. I got the next best thing. I got a gun. I guess my ballroom days are over, baby. Showtime. There's a war zone up here. Am I gonna make it out of here? We can do it together. This is what I do. Visiting hours are never. Busy night at the Artemis. Umyl jsi ruce? I mídlem. Usušil ses? Co?
Tam je jenom zelenina? Kdo objednal tu zeleninu? Já. Tak fajn, může už to někdo nakousnout. Co? To, co tu visí ve vzduchu. Ve vzduchu? Mámina práce. Ve filmu Úžasňákovi 2 se vrací oblíbená rodina superhrdinů. Avšak tentokrát je hlavní hvězdou Helen, zatímco Bob zůstal v domácnosti a pomáhá Violet a Dashovi zvládat každodenní nástrahy normálního života. Pro všechny je to těžká změna a těší je o to víc, že si nikdo z rodiny neuvědomuje superschopnosti malého Jack-Jacka. Když se objeví nový padouch, který se chystá uskutečnit ďábelský geniální plán, rodina a Mražun musí najít způsob, jak se dát zase dohromady a spojit síly, což se lehko řekne a těžko udělá, i když jsou všichni doslova úžasní. Máme to dělat jinak. Jenže já to jinak neumím, jaká pak matika? Hlavně klídek, tati. Je počty. Haló? Ahoj, zlato. Co děcka? Jsou v pohodě. Že by na něm šla puberta a Jack-Jack? Taky v pohodě. Co to? Dáš si sušu? Robo! Suša! Tohle je fakt divný. V létě? Hrůza. Abych pomohla rodině, musím ji opustit a porušovat zákon. Aby si naše děcka mohly vybrat, kým chtějí být. Díky, hochu. Přijde čas. Být zas úžasná. Dojde k požáru? Co to má být? Přece oheň, Roberte. Ethan Hunt si vždycky vybíral nesplnitelné mise. Pokaždé v nich uspěl okolnostem navzdory. Na začátku tohoto příběhu však čelí úplně nové situaci. Něco se pokazilo, past nesklapla a vinou jeho selhání se ocitnou ve smrtelném ohrožení vybraná světová velkoměsta. Ethan je přesvědčen, že pouze on se svým týmem dokáže tragickou chybu napravit. Je však sám, kdo si to myslí. Do hry vstupují další hráči, kteří mu možná pomáhají, ale možná také sledují své vlastní zájmy, které jsou v rozporu s těmi Ethanovými. Rozdělení nakladné a záporné hrdiny nebude tentokrát vůbec jednoduché. V pozadí navíc čím dál rychleji utíká čas vstříc momentu, který dramaticky změní mapu světa. Ethan, that's not who we are. Maybe we need to reconsider that. So, how is he? Oh, you know, same old Ethan. Doing? I find it best not to look. Děti. Jsem pořád ten stejný rok. No. Co děláš? Radši se nedívej. Nejsem proti.